Řešíš, do čeho se zbalit na potápičskou dovolenou? To může být vždycky výzva. To, co ti však v tom může pomoct, je Expedition Series Duffelback od Fort Elementu. Tyhle bagly od anglické firmy Fort Element se vyrábí ve třech velikostech a dvou barvách. Modré a oranžové. Ve velikostech je to ta nejmenší, je 60-litrová s váhou 1,2 kg, prostřední 90-litrová s váhou 1,5 kg a ta největší má pouze 1,8 kg při 120 litrech. Výhodou je, že tyhle bagly Fort Element Expedition Series Duffelback jsou naprosto identický ve všech třech velikostech, jsou naprosto stejně zpracovaný. Když se podíváme, jak ta taška vypadá zvenku, tak je vyrobená z takového pogumovaného, nepromokavého materiálu, který není úplně vodotěsný, protože ty švy nejsou úplně vodotěsný. Nicméně zabrání to tomu, aby se vám do té tašky dostala voda, anebo naopak z mokrého vybavení dostala ta voda ven. Když se podíváme ze spodu, tak ta taška je zesílená tady tou kordurou a z bočních stran je vybavená dvěma madlama. Z přední strany a zadní strany je takzvaný mole systém na přidělání dalšího vybavení. Když ta taška není úplně plná, tak určitě využijete tyhle stahováky, který zmenší ten objem té tašky. Má jedno hlavní madlo a popruhy, tak abyste tu tašku mohli odnést jako batoh. No a nakonec se koukneme, jak se do téhle 120 litrové tašky vlezou v pohodě dvě potápičské kompletní výbavy. Bagly od Fort Elementu jsou skvělý opravdu pro každýho, protože jsou víceúčelový. Tak se na ně přijď mrknout k nám na prodejnu Die 5. A pokud se ti tohle video líbilo, budeme rádi za like, za komentář a čekej další videa, protože Fort Element má spoustu skvělých vychytávek.